Olina je nebuď pesimista. A ta dvojku je to je nefortuna. Nebláhu. Tam už to bych připravil, že špíl protože podle mě jako to by muselo se něco stát. Jsou tam tři. No tak aspoň tři. Ale to spál není a... Ja,
jakém teda? No, chuť. Yeah.
chrlátí. Buď je hlavní nerozhodčí, nebo tam je voražený. Pojďte, jde! No, abys tam mohl dál. Zjistil, že to pohádě, já jsem to pohádě.
Je vais te faire un peu de temps.